Sarago. Dobre, poďte doprava. Sarago. Richie. Takový tušení, že máš. Trojka za mnou. Ste napravo? Co? No tak Sarago Doradte tady sa není. za mnou. Trojka zase Jsi kulá. Bulanc. Trojka, trochu dozadu. Myslím, že jednička má dneska Majú dva čas do muže. 30, poďte. Je, tak zadu ale. A kde je fotbal? Ty za mnou. Neviem, ide Mám fotbal, spravený. aj tuky. Headone. Krásnou. Na groove fightu. Ne. Keď ľudia po mojej pravej, Požádám se spice. namieriť Kde je hokej? a palte. To je balans. Oh. Zaberaj dole. We dropped one. Keď ľudia zoradiť po mojej pravej popravíte, hneď ste mimo líniu. Namieriť na nich. Palte. Jo, to jsem jednoho. OK, čo len za, poďte za mnou. Charge jo, to si děj srandu. Ide o Charge. zastaviť stať, čo len zad, prebíjať. Um, Zorate sa normálne ľudia do piče. Bude to boleť. Keby ste sa vedeli radiť ako stojím. Celé zle kokoti, celé zle. běželi za tebou. Palte. Vážne. Zorate sa do linie do piče a palte! Aj Miličar. Ne, no. Krista pána boha, keď to musím takto... Ne, my jsme byli zařazeni, akorát, že prostřelili celý prostředek. Ježiši Kriste. No, ako som stál do piče jednotí ľudia. Poďte za mnou doprava. Ticho už, ticho, Krista boha, fakt buďte ticho. Počúvajte, čo vám hovorím a pozerajte sa, kde som. Tu sa zoradte. Toto bolo celé zle. Je to na videu, budem sa vám smiať za to do konca môjho času. A ideme. A to může Sokol. Kto iný do piče? Počúvajte dobre, he? Krista boha ľudia. Toto má byť funny zápas a ne, že budete robiť pičoviny. To bylo. No, Kam ja som ešte nezaučal. no. Po mojej pravej sa zoráte ako stojím, kurva, do rovnej línie, nežiadny banán a nežiadna krivota, namieriť pred seba. Palte, To je strašný důdka, oni to ne. Josko, te potom si z něj tí, čo ste na konci, prebiť, nestrieľať. Sorry. OK, prebiť, nestrieľať. A Máme láme na bok nič, áno. smerom na mňa. Poď. Jenom chargeujú. Je to ich posledný event. To je poslední. Pripraviť na reverse a reverse. Rozpadají se. Je levý, palte. Miličar teraz. Mili, lesa, to bol fix. Hej, co ještě jeden. Do píče, vole, než to řekneš. To bylo docela dost času. Sorry, To sa blbosti. Díky mes. Stred musíte držať pekné, mili, pekné mili, veľmi pekné mili. Max 3v1. Wenn so der Mann laufen. Minul smuk. Ste tam 3v2, počkajte nás. Počkajte nás. Dva se na kopci musíte... Bacha, dozad vám běží o dva. Vidím. Bacha na to. Tam tuč. Už ti doslova. No, poslední. 17 se pak rozpadá, či co? Áno, Peter lebo on išiel odešel. do lane. Potřebujem. No to teda. Nemají náhradu? Poďte napravo. Začkej navazovat kontakty. Sarago, mohol by sa už konečne pripojiť do hry? Ďakujem. Já bych jim dal Losajera. No, no. Na vele. No, konečne ste zahrajte, ako som to chcel. Tu sa zahrať. Vrchy. A při charži. Jestli nechtí prostě novýho velitele. Jo, no. Ideme? Je velmi zkušený. Dovedl zpět ke slávě. Tak jim dosadíme Losara, ne? Losar, to by byl úžasný. Ja nepochopím, ako niekto sa môže pripojiť do hry a byť v spekte. To vážne, nejde mi to do hlavy. Mají... Po mojej pravej. U nich o 3 víc. Jo, no. Namieriť, no a čo my kempíme? Nechte. Alt. Ať si tam. Co ty kolek přes kopíra? Prebiť, nestrieľať. Tak OK, co vpred. teď?
Záhnuť správa za Petermanom teraz. Chumele Teraz. piča. Jasně. Počkat, co Dodržejte, dodržejte to. Greš. Pane, půjdou do nás. Pro nás, Ne, ale nejdou. okej. Nejdou, střílej. Tak po mý levý, Valte. Super. Au. To není možný. Teď jsme 2 metry od sebe. No já se trpěl. Bačáč. A Milý, doběhne, čár, dostane čár. komplexu. Richie, nechoď tam. Nehoďte. Naše vás zľava stahuj. on dělá furt tu Toto jdou, znamená oni dobré. se nezastaví, to musíte... To už konec. Jasný, a že by mi někdo řekl záda? Oni jdou furt, oni se nezastaví, oni Dobré. prostě jdou v 5 třeba. Ale já jsem Poďte doprava. Nechápem, ako sme mohli prehrať na stovke, sme najlepší úvod a sa to je. Vždycky Celé stále 2 kemé. metry a lepší úhel, já to mluvím. To sa zahrať. Já doběhl, to se vrátil. Kde máme Dostal kadety? Poďte. Běžte. Snowflake heslo je 17E a je to 17E server. OK. Bežím, už najrychle sa ako môžem. Nezakop mě hlavně. Po mojej ľavej sa rozťahujte. A změna? Tu sa zastavte. Třeba nám to Namieriť vyhraje. pred sebe. Naděje zahořela. Palte. Robte pokojne banán. Dobre po prebití dorovnať takto po mojej ľavej ako stojí. Poďte hneď. Teďka, no, běžte, počkejte. Namieriť. Alebo napal. Je proč to... Neviem. Tomu tam hlučí. Stále palte. Pekne. Nie, OE je keď vystavíš na officera, ktorý je v línii, alebo mimo línii. Officer je. Pekne sú. Že by sa vám vrátilo váš skill z minulej sezóny? Keď zastaviť Začíná palbu. léto. Co za krik? Celé ne? Po mojej ľavej sa rozťahujte. Postupně. To je mluvení na puštu to jako v tom. Počujete ma všetci, nemám výpadky. Nemáš. Dobre. No možná mi to vypadlo. Alebo Běž tak poďte. nakonec, Lenia. Poďte, Někdo mluvil? poďte, Teďka pravý mluvil bok, Messi poďte. nebo kdo? Vyrovnávat. Pravý na reverse. Nič, poďte za mnou, nič, poďte. Přípravy. Zastaviť statu alebo bok palce. Do toho stredu. Stred. Hit ty vole. No, jak jsi mu dal hezky, netrefil. Poďte pravobok za mnou rýchlo. Jakoby doleva trošku lepší. Aha. Hej, vedie to Black? Máte nabité? Miličák doleva. Ajaj. To jste Tak měl... teraz na 11. A neblbnout. Patrán. Leku, Patrán. Okej. Yeah. Ok, potřebujeme dvojí sílu, milíčku. Nevadí. Hakej. Nutí tam jedničku. Dobrý. Tak to má vyzerať tieto lafáci. Nie ten chaos, čo bol v prvé a tretie kolo. No, celé ne, když vlastně hrajeme u 17, tak ty úterý, kde budeme hrát teď. Všetko sa dozvieš v nasledujúcom videu, ktoré vydám do toho. Poďte doprava, myslím. A ty skutečně nabral minus 1 view. Jo. Já tu zrovna nejsem, jo. Tu sa zoradce. Oni už tu jsou dva. Když poslal, tak sa pripoň. Je to 17S server 17E. Je heslo, poďte. Proč dost? Jo. Sekule? Ano. Neměl by si být vepředu? Ne, tam je dual. Jo, aha. Kvůli zádu. Pojď. Protože já radši zezadu, ale radši tak. Ty radši zezadu, jo? Jasně, no. Vysvětluje to anime. Jo, tam jsou. Jo. Tak po jaké straně je? Keď zastaví stále ľavobok, namieriť.
Palte. Do 10 sa na koši. Prebiť, pravý bok. Máš... No, to nebylo špatný. Pacha. A ideme. Vento? Ale Jo. obětujte se někdo za mě. Po mojej ľavej sa rozťahujte. Jsem čekal, že tam padne ten vento. Máte všetci nabité, dúfam. Měli bychom. Tu sa zastavte, po mojej ľavej dorovnať, pravo bok za mnou. Doleva, Poď kam? pokrač. Vyrovnať popydlo, ako stojí na palce. To bude hodně co to je? To je. Miličáč, choďte. OK. Oni mají... Musím zastřílet, vole. Oba z obou stran. Neříkej mi, že mě nezastřelil tam. Už prdel. Nic Napravo tlačia, bacha, chrbát jednotka. Chrbát jednotka, hovoril som ti. Yes. Hezky neřeš. Kurva. Idú Za vám tebou, za sprava. tebou, za tebou. Chod na backsteby, ty z dvojky. Kdo mi neřekne Dobrý, zároveň? už tam nechoď. Bacha, jde vám jeden, zkus to zabít. Taky rozdělený. Pomož tam nalevo, zabít toho nalevo, lesa. Ličí. Máš záda, ličí. Přesně. To bolo veľmi zle, ľudia. Ten, kto bol z dvojky, tak tam mal krásne backsteby, jebal na to. Maty no. Ne, já jsem tam nemohl, protože oni už tam byli. Ideme doprava Ale jo, mohu. a zoráte sa za mnou. Tak, ako stojím. A pokud bych ho nechal, tak ten jeden od nich dá to XTB, takže jsem ho tam udržoval. Jo, dvojka se nevím. Okay. Zoberte si tretie jednotky. Voláky. Prolent. Prolem 3-2 čtvrtý pre místo. nich, ľudia. 3-2 pre nich. Tohle je jenom friendly zápas, ne? Áno. Sáku špatná jednotka. Tak co kdyby Preto to neriešime až tak, ale ja riešim vás, lebo to niektoré veci, čo robíte. Tak se říct, abych... Ale mohli bychom jim udělat radost a A rozjebať. poslední kolo jim, když už je to jejich poslední. Já jsem psal. Bude udělat nějakou píčovinu, aby si užil. Jo, ináč, docela týmkovo dávate chlapci, takže dáte. Ideme. Co takové udělat, jakože pochod s bubeníčkama, pišťalkama a To sa lajkama. dohodne, neboj sa. Teraz sa sústredím, aby si dával týmky. Protože jako... Ahoj Ado. Hokej prišiel na sandwich, to je spasené. Po mojej práve Konečně. Budíš spasen. urobte banán troška doprava na konci a palt. Jeden hit tam bol. Jeden hit, čo tam bol tiež prvý nestrieľať. Vyrovnajte liniu na konci, zvoj rovno. Ideme vpred. Zahudal za mnou. Srdiel. Po mojej pravej namieriť. Nič, poďte. Za mnou. Pripraví na reverz, za reverz. Ty vole. Mě levý, palte. Jak jdou to ty řadě ještě. Urobte banán doľava. Jdeme. Pravo bok, choďte. Artin, daj si normálne facku. Pripraví na reverz, za reverz, po mojej pravej palce. Úžasný. Miličač, choďte. Nejčáč. Patrně bleku, pojď zpátky. Zprava to 16 na 14 prehrávame. stahovat všichni zprava. Sprava, utekajte dozadu troška. Pojďte. Stred máme rievky. Obchází vás. Pozor na tohle. Po levici vás obchází. Díky jsem se Stred bacha, odkúčava sprava. Vy naľavo, čakajte naľavo. 6 na 4. A tady držím dva. Jo, 3 na 4. pekne, 3 na 2. Krása hokej. Pěkně. Výborné ľudia. A 3 celý lajny přežil. Většinou postavujou. Tu sa zoradte. Prečo už vždy príde, že keď hráme proti 17, tak prvé kola hráme ako kokoti a potom to ide? Ale vždycky. Poď. Víkend.
Kto sa pripojil a potrebuje heslo, User disconnected from your tak asi už channel. nie. A Saragor, už by si mohl zahrát třeba. Sází okurky. Chudák, ale že sa pripojil, aby tu bol spekcie, ak si to mal. Poradte sa po mojej pravej. Chudák. Aspoň někdo dělá něco užitečného. No vždycky každý, kdo tu není, tak buď sází okurky, nebo vaří párky. Z servera heslo je 17E. Nečekaj. OK, stojte, nie. Měl tady Messi příhodu, kdy je 2 Po hodiny mu mojej někdo řekl, pravej že sa vaří párky. vyrovnávajte. User joined your channel. Z prvej osoby. Tlačte to doprava, protože vole, no piče, vole. Dobre, namieriť z prvej osoby. A palte. Jdu ale? Nechopte sa blínim. Preby nestrieľať pravobok. Radíte sa jak feťaci zase. Máte prebito napravo? Môžete ísť. Vyrovnávať uhlom na konci. Ty ze dvojky se teďka přejde zpátky k vám, ne? Prosím se, nezložit. Nebo Na běč. ještě. Mně to jedno. Tak pomíle vy a palte. Na konci poďte troška viac dozadu. Nestřílet, otočte to. Poďte za mnou. Techniky, skvělý to střel. Už se mi motá hlava. No, musíme se otáčet na druhou stranu teď. Black predběh. Pokračuj. Se tohle. Vyrovnaj po mojich krídlach a pal. Tak to cítíte. Tak random formace. Krásný. Neutočí, 16 na navíte si. 18. No, Milí teraz. opatrně, milí, už milí. Levá stahujem. Máte Levá výhodu. opatrně. Pravá. Napravo to zničte a jděte okolo ní. Naľavo to No, iba nechám držte, naľavo to iba držte. Stred troška rozsiahnu, trošička. Abych šel středem, ale bojím se. Strhajú vás naľavo. Choďte agresívne naľavo, teraz. Wow. Choďte agresívne, choďte agresívne. Zase kdyby. Smolku. To já? Chrbát, niekto zo štvorky. Vysar. Smokuj zada. Ach je. 5 na 6, stále to môže vyhrať, bacha. Všechno tam drží 2. Rýchlo to 3v1. Pekne, Gigi. Ty šípkový Buddy bloker. joined your channel. Vpravo, Henco. Bacha co záda. One laufen. No, pecka. Kokový ste, aký králi. Zase roll z kroků na Saragor, už si dej zahrát. Už vyhrávame 4-3 ľudia. Tom Kingu, jestli chceš tak do hry. Sokul přežil, jo? Tak to byla dobrá náhoda. Výborná práca na strede, zorajte sa za mnou. Já taky, jo. Jsem byl, že tak to je jasný výborná práce. No. Čo dal za Steam killy? Ne. A by the way, Artin nestrelil mě, poďte. Já jsem byl jeden z těch 3 vítězných. Ale oni mluvili o něčím, ne o tebe. Co? Po mojej pravej, namieriť z prvej osoby a palte. Prvých 4. Zastaviť palbu. Blokuje se level. Kolik ještě kol? Trať ho. Je to 4-3, takže ešte 3. Zablokuješ. Vyhrajte 2 kola a ste úspešní. Namieriť. Palte. Pekne. Jde. OK, namieriť. Bude těžký. Je to bude lehký. No, máme čekat nebo ještě jenom Hlavo bok za mnou. Takový chuml tam. 4-3 pre... Teraz ho skúsim vezať v úhle, ak sa mi to podarí. Ok, poďte po mojej pravej, namieriť pal. To je Prvá a jako druhá nevyhne. skupina iba. Ty vole. Pravo bok, nestrieľať. A za Peťom. Musíš ísť blízko a vystreliť za Ne, prvý. nestihli jsme. Ja viem. Pomíle vy, palte. Vystrelte. Tak, to My bolo nemáme jasné. přebyto, takže aby jsme měli jít asi rovnou do nich, my nemáme přebyto. Ešte to skúsime. Miličač. Vás ví. Opatrně. Ta levá, pozor. Levá stahujem. Vyrovnajte stred. Držte pozície. Napravo skúste, Mety si napravo šťastná. skúste. Zľava ideme troška dozadu. Iba trocha backpedalujme tým. Ten střed mají slab. Prepálte stred teraz. Choďte na ten stred. Je vás víc?
Ne, kdo tam hodně odešel? Scotté, proč to nepovídal? No, on mě puknul. Vedete, ale bacha. Hopa, to tak padlo na strede? Já jsem tam Ty to vyrovnal? potlačil. OK, ľudia, stiahni sa z dvojky. Vyrovnajte zase líniu, vyrovnaj líniu. 7-8 pre nás. Alebo to vemte. Duel, skús ten duel. Jsou na sobě. Hokej. To je misek nebyl? No, Hm, 5-2. s Pamerino. Poď, du, Saragor. Šefer, Doteraz si odpočíval spekty si čerst. Jedna Pojď, vec. Sarger. Ukáž, co se naučil u okuje. To ještě dobrý. Tam když to puštěm, tak každý musí se pohlídat, aby nikdo nemohl nikomu dozad už. Tam propušuju, jsem už za nima a pak mě dá tam někdo backstab, protože ho nikdo nevadí. Možno som to spôsobil, ja neviem. No, velením to asi taky bude. No to fakt. Ach jo. Nedělej si nepřítele tam, kde nemáš. Kde? Když nemá kamarády, tak si dělá nepřátelé aspoň. Vyšší korbo. Nexar, dobre, ostaňte v spekte chvíľku. Potom sa vystrajte s Artínom a Richim. To je ďalšie kolo, OK? Ďalšie kolo Artin a Richim sa svapnú do spektátora. Holy mother of Jesus. Zahoď pravo. Skôr doľava trošku. Maty ke mně víc. Koukejte se okolo sebe. Ty vole, Na Milič až do nich. ne, kečno. Dobrý, v klidu, jo, v klidu. Neroztahujte to. To není v klidu. Dej mu. To není v klidu. Pokusme sa. Utekám napravo, ale neviem, či ho zaženiem. Skús to. Počkej, Skús to, pikli. Bacha, vydrhni. Doku. Nechod so mnou, ja si dám ten duel. Chod do línie. Jdu tam pomoct doleva, kdo tam bojuje, hokej. Jdu v leku, Super, dík. nalevo pomož tam. Do horní, hokej, do horní. Bacha, jeden jde Píti, kde mám někomu. záda, píti. Do piče. OK, Peťo, ešte chvíľku vydrž. Nemrtný. Takový double block jsem jim dal, to je autoblock, tam tady byl. Já chci killa. OK, poďte do něho. Easy 9 killů. Co to poslední kolo? Vykopnul. To ešte bude. Ale teraz ešte musíme roztrhať. Dobre, tí, čo sa to P4. povedali, spektátori svapnúť. Svapnuté, super. Tretia jednotka Polsko, poďte za mnou. Tu sa zoradce. Já pierdolę. Netlačte sa z druhej skupiny ku mne. O kolik může být jenom o jeden, že ano? Tak já odcházím. Ne, ešte tu ostane. Dobře. Co, necháme vyhrát? Poďte. Frouněte to, pojďte. Frounite to, keď to je Petri. Jak to môžem frounúť? Kadetko do spektu. Taky 2 roundy. Artin, ja si myslel, že iba ostal na servere. Po mojej ľavej namieriť. A palte prvá, druhá Stále skupina. 25. Aj, lemao. Štvorka namieriť, trojka namieriť. Palte. OK, po prebití. Nestrieľať. Hotovo? Dorovnať po mojej ľavej, ako stojím. Namieriť. Palte. Pravý bok za mnou, utekajte. Utěkajte. Střelejte, nedám. Dorovnajte to. Zase běháte kolečko. Jste jak červy, ty. Střelali vůbec oni? Ne. Myslím, že ani nemají Teď flán, budu. možná. Když... Musíme do charge, nemáme nabit. Ja neviem. Pripravi na reverz. No. Ja sa snažím k tým dostať. Až se. Když kým bych šel. Pripravi na reverz. Právě byli jako rozdali. Pripravi na reverz. Prosím, už ne. Mě se motá hlava, šéfe. A se otáči se. Ty vy jste fakt. Skús to nabehnúť do nich. Jo, Nabehnúť do nich. čarč. Nabehni, nekľúčkuj, kurva! Dobrý. Naľavo, stiahujte. Držať stred, ste sa rozťahli doprava všetci. Utekajte zo stredu naľavo. To rozšiť. Bacha,
Obklíčují vás, jo? Mají takovou taktiku. No to je bežná taktika. Držte ten kopec držte. Tam jeden ze čtverky. Piči. 17-20. Co jsi říkal? To je jedno. OK, drž. To je jenom minul. Teď je jich víc a vy si jdete po jednom, to je špatné. Kokot, sorry. Díky. Poď hokej, milujem ťa. 11 na 11, je to vyrovnané. 10 Backstep. 9-10. Bacha je prvá a druhá, utekajte vy. Pekne Snowflake, ale bacha. 7-8. Ty spamer, jebany. Aha, A? Bacha jednička, ste odrezaní. Utekajte z toho fightu, len blokujte a choďte dozadu. Utekaj, blokuj. Nesaď, blokuj. Nevadí. 5 na 4. Máte stále vencu, stále môžete vyhrať. Backstep, krása. Hlavně nezabijte vencu. Backstep, krása. 4-2. 2v1. Ten pěkně poslední je hypno. Tam je... Chlapci, porazili ste sa 11, ste krásni, neskutočne. Tak a teď bychom mohli udělat nějaký